Tak a jsme tady. Už jsme doma. Tohle je mezisvět. Svět mezi světem živých a mrtvých. Jediné, co víme, je, že odtud chceme pryč. Jdou po mně piráti! Jací piráti? To. Co to bylo? Bomba, řekl bych. Erik, Kamenné srdce. Mám radši komediální kusy. Sledujte tuto pohádku na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Azorův velký výkop. Co budem dneska dělat, Bořku? Paní Burdové se ve zdi udělala díra, musíme ji spravit. Kde se paní Burdové ta díra udělala, Bořku? Na jedné straně jejího domu je mnoho porušených cihel, které musíme vyměnit, aby nespadla celá zeď. To bude pěkná fuška. Ale my jsme šikovní a zvládneme to. Dobrý den, Bořku. Dobrý den, Týno. Dobrý pane, pane Okurko. Zdravím, pane Okurko. Dobré ráno, Azore. Chudák Azor, Micka nemá ráda pejsky. Ty popleto, co to děláš? Azor mě má rád, taky rád hrabe. No, nemůžu s vámi celý den klábosit. Radši se pustíme do práce, viď, Bořku? Máme toho hodně. Azore, k noze, tak pojď ke mně, pojď, hodný pejsek. Promiň, Azore, s námi jít nemůžeš. Pejskům je na stavbu vstup zakázán, tam můžou jenom stroje. Z toho si nic nedělej, Azore. Já ti doma místo toho dám šťavnatou kostičku, co říkáš? Dokážem to udělat? Jasně, dokážem! No, snad. Tak zatím naschledanou. To bude pěkná práce. Ano, zdá se, že budeme muset vyndat hodně těch starých cihel. Tak se do toho pustíme. Ale Bořku, když vyndáš ty cihly, nespadne celý dům? Bez obav, Julčo, podepřeme tu zeď kovovými vzpěrami. Tak to jo, to bude dobré. Tahle je pro tebe, Azore. Hodný pejsek. Tímhle by ses měl zabavit. To bychom měli. Musím se dát do práce. Poslyš, Lůďo, můžeš mi podat pár cihel? No, snad ano. Díky, Lůďo. Maxi? Myslím, že potřebujeme ještě Maltu. Mohl bys zajet na dvůr a přivést pár pytlů? Žádný problém, Týno. Jsem tu v cukuletu. Bow, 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 bow
Co to je za zvuk? Možná, že má někdo potíže. Radši se pojedu podívat. Haló? Pro páníčka, to je duch. Tady straší. Ahoj, Maxi, co se děje? Božku, právě jsem slyšel strašné zvuky, které se ozývaly z té velké díry na poli pana Okurky. Myslím, že to byl duch. Duch? Myslíš to vážně? Ano, ano, jen se běž podívat. Měl bys tam jít, Božku, já to tady dokončím. Dobře, Týno. Takže z té jámy vychází takové divné skučení. Luďo, pojedeš s námi. Pomůžeš nám. Ale Božku, nejsou ti duchové strašně strašidelní? Neboj se, Luďo, duchové přece neexistují. Tak jo, Božku, když myslíš. Maxi, já tu nic neslyším. Ale já to slyšel, slyšel jsem úděsné zvuky. Přicházeli odtamtud ze zdola. No, ani teď nic neslyším. Tohle je ten tvůj duch? Vždyť je to Azor. Nemůže se dostat z králičí nory. Azore, co tam dole děláš? Ty jsi asi hrabal, až si do té nory spadl. Neboj se, brzy tě vytáhneme. Nedosáhnu na něj. Díra je moc hluboká. Co budeme dělat? To uvidíš. Luďo, můžeš spustit svůj hák a vytáhnout Azora? No, snad. Dobře, Luďo. Tak spouštěj. Ještě trošičku, Luďo. To se ti povedlo, Luďo. Ahoj, Azore, počkej! Zdravím. Co se tu děje? Myslel jsem, že pracujete na domě paní Burdové. No taky, že jo, ale Azor se nemohl dostat z té králičí nory. Max ho uslyšel a tak jsme ho přišli zachránit. Tak to jo, chudák Azor. Moc děkuju, Maxi. Takhle tu díru nemůžeme nechat. Je to nebezpečné. Ale ty ji nemůžeš jen tak zasypat, Božku. Kde budou ti králíčci bydlet? Myslím, že už si našli něco jiného. Tak jo, doděláme naši práci. Můžeme ji zahrabat? Skvělá práce, Týno. Vypadá to jako nové. To určitě bude paní Burdová moc spokojená, ale musíme ještě vyměnit pár starých cihel za nové. Můžeme to dodělat zítra. Promiňte mi to zívání, teď bych se docela rád vrátil na náš dvůr. No já taky, Božku. Tak jdem. A pak jsem slyšel takový strašný zvuk. Tak jsem přišel k té díře a podíval jsem se dolů. To bylo statečné. Jo, já vím. I Luďa byl statečný. Ano, Luďa byl taky statečný. To on vytáhl Azora ven. Ale ty jsi byl ten, kdo ho našel. No jo, a já jsem ho našel. Ahoj, Azore, co tě k nám přivádí? Azor chtěl poděkovat svému příteli Maxovi dárkem. Moc ti děkuju, Azore, to je nádherná kostička. Ale já kosti nejím. Nechceš si ji nechat, Azore? Ne, už nehrabej žádnou díru. Nechceme přece, aby nám ten přístřešek spadl na hlavu. Skvělý nápad, Azore. Týna se ti o tvoji kostičku postará. Já ti ji schovám a až tu budeš u nás příště, tak ji dostaneš. Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek,
Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.